Zabil si mou matku. Zabil si mého otce. Povraždil si můj lid. Ukradl si otcův meč a... To jsem musel být mladší. To bylo, chlapče, období, kdy jsem hledal ocel. Ta pro mě znamenala víc než zlato a klenoty. Tajemství. Ocel. Ano. Znáš ho přece, ne, chlapče? Mám ti ho prozradit? Je to to nejmenší, co pro tebe mohu udělat. Ocel není silná, chlapče. Tělo je silnější. Rozhledni se kolem. Tamhle, na skále. Ta krásná dívka. Pojď ke mně, dítě. Tohle je síla, chlapče. Tohle je moc. Síla a moc těla. Co je ocel v porovnání s rukou, která zbraň drží? Podívej se na sílu svého těla. Na touhu ve svém srdci. To já jsem ti ji dal. Bylo to k ničemu. Můžeš o tom přemýšlet na stromě utrpení.